Městská část Praha 5 připravila ve spolupráci s městskou policií hlavního města Prahy další ročník oblíbené Senior Akademie. Projekt je určen pro všechny aktivní seniory s trvalým bydlištěm v Praze 5. Je to ucelený cyklus přednášek z oblasti prevence kriminality. Dovědí se tady všechno možné, včetně toho, jak zabezpečit byt, jak se chránit před podvodnými telefonáty, základy první pomoci. Projekt právě byl laděn tak, aby seniori měli možnost se setkávat a řešit preventivní záležitosti, se kterými se setkávají na ulici při každodenním životě. Radní Prahy 5 Petr Lachnit poskytl letošnímu ročníku svou záštitu. Bezplatný přednáškový cyklus se bude konat jednou týdně až do 25. května. Tady na úřadě na Praze 5 děláme Senior Akademii již 8. rokem a myslím si, že právě i tímto je ochráníme před těmi negativními vlivy, které se dějou venku, aby se ochránili svůj osobní život, vlastně i život svých blízkých. Důležitost vzdělávacích přednášek vnímají i samotní seniori. Člověk není dost chytrý a jako vědět povědomí o požární ochraně, chování se v dopravě, já nevím, před šmejdama a tak dále, není nikdy špatný si to zopakovat. Já si myslím, že je to velice důležité, protože se potřebujeme seznámit jako s tou bezpečností a ochranou těch důchodců a vlastně se dozvědět o různých zabezpečovacích systémech. Nás někdo poučí o tom, co nás může potkat na ulicích, nás starý lidi, že jo? A nakonec nejenom na ulicích, ale i doma. Přednášky budou zpestřeny praktickými ukázkami, promítáním instruktážních filmů i diskuzemi k probíranému tématu. Připraveny jsou také zajímavé exkurze. Dagmar Kopečková, Televize Praha.